Asi nejsem, ale rozhodně já děkuju velmi Tak. děkuju. Aspoň jsme udělali dneska radost. Já klidně můžu být nejhorší, je to jedno. Je to jedno. To je správný přístup, ten se mi líbí, takže Vítku, doufám, že tohle schvaluješ. Já jsem svůj úkol splnil, no a jdeme na další úkol. No, máme tady další úkol, tentokrát je od Moona, takže si jdeme poslechnout, co mě donutí udělat. Keďže nemáš sprchu ako sprchu, ale máš vaňu, tak môj úkol do videa znie: napusti si tú vaňu tou najstudenejšou vodou, ktorú ti dovolí napustiť kohoutek. A ponor sa do tej vody, tak ja neviem, po bradavky alebo kľudne aj po krk, keď nie si pusy. A počas toho, ak budeš v tej vode, tak zaspievaj prvú slohu slovenskej hymny, ktorú som ti teraz poslal. A nemôžeš vyliesť z tej vody, pokým to celé nedospievaš.